na co těšit. Já bych teda tímhle předala slovo Hanče a ráda bych řekla, že budete-li mít nějaký dotaz, tak ho prosím pěkně pošlete tady do chatu, ta ikonka je vpravo dole a já budu Haničce ty dotazy pokládat v nějakou vhodnou chvíli a pokud se na nějaký dotazy nedostane, tak je odbavíme na konci webináře a kdyby se přeci jenom hodně nestíhalo, tak to potom odbavíme třeba po e-mailové komunikaci. Tak jo, Haničko, máš slovo a moc ti děkuju, že nám to tady dneska odmoderuješ a řekneš nám nějaký svoje know-how. Moc děkuju. Krásný den. Jak tady koukám, kdo tady dneska je, tak vidím hodně známých tváří, se kterými jsme si třeba psali, nebo jsme měli i nějakou konzultaci. Děkuju moc za to, že jste dorazili. A pro ty, co teda neznám, nebo se takhle vidíme prvně, tak se představím. Jmenuji se Hanka Stehlíková, jsem fotografka z Jižní Moravy, z malinký vesničky, nejsem nikde z velkoměsta nebo tak, což právě většina lidí, když mi píše, tak se strašně diví, jakože vy nejste z Prahy, jo, ty ten ateliér nemáš v Praze, tak to je jako divný, že jo. Protože hodně lidí to asi tak nějak očekává. Takže nejsem z Prahy, jsem z Jižní Moravy a focení se věnuju asi 10 let. Vlastně od doby, kdy jsem chodila na střední. A byl to nejdřív takový jako můj koníček, ale zároveň protože jsem se chtěla posouvat v tom focení dál, tak jsem nikdy neměla moc takový to období, že bych jako fotila třeba kamarády zdarma nebo tak. V podstatě vlastně hnedka jsem jela za peníze a teďka tady budu sdílet s váma tu svou cestu tím focením a vlastně tedy především vánočním focením, protože jednak je to u mě velká část roku, tím, že fotím od října někdy až do ledna a taky protože je to vlastně taková moje největší srdcovka ze všech věcí, co fotím. Asi začnu tím, na co se tak jako nejvíc lidí ptá, jakože hele, kdy začínáš s tou přípravou toho vánočního focení. Začínám vlastně už rok předem. Řeknu vám teďka vlastně tak, jak to u mě probíhá a pak případně řeknu, jak je možné to teda jako dohnat, když teda jako je teďka září a teprve třeba přemýšlíte nad tím, že byste vánoční focení udělali a úplně si nejste jistí, jestli to teda stíháte nebo ne. Takže já začínám ten rok předem, kdy si vlastně nakoukávám, co bych tak jakože chtěla dělat v tom delším roce. Nekoukám moc k jiným fotografům, koukám spíš kolem sebe. Dívám se třeba, co vidím ve výlohách kolem sebe, nebo co vidím ve vánočních filmech, pohádkách a všímám si takových různých detailíků, ze kterých se snažím poskládat si tu svou představu toho dalšího vánočního focení. Třeba někdy mě někde zaujme nějaká kombinace barev, někde mě zaujme styl a tak nějak si to už dávám dohromady. Teďka máme teda září, takže dejme tomu, že třeba na tohle někdo přichází až teď, že je ta možnost takhle koukat víc kolem sebe v nákupních centrech, ve výlohách, tak úplně z toho nemusíte být zoufalí, protože třeba můžete získávat tu inspiraci na sociálních sítích, různě prostě všude možně na internetu. Co třeba jsem teďka objevila, že je super nástroj na získání inspirace, tak když si dáte, že chcete vygenerovat obrázek umělou inteligencí a popíšete tam, že chcete jakože jak by mohl vypadat vánoční pokoj v nějakým stylu. A proklikáváte se těma různýma obrázkama, které vám vyjedou a třeba se zase soustředíte na nějaký kompozice a tak, který vidíte a který by vás třeba buď jinak nenapadly, nebo by vám to trvalo díl, nebo vidíte třeba i to, jak to nechcete mít. Jakože celkově dneska cokoliv, co řeknu, nebo tak, nebo i to, co najdete, tak buď můžete vzít tak, jakože jo, to je super nápad, anebo jo, tak dobrý, že tady to funguje, ale to takhle nechci. A takhle je to vlastně i s tou inspirací, že si můžete říct, jakože jo, tohle by bylo hezký, anebo jakože
aha, tohle jsem třeba jako chtěla, ale když to vidím, tak to vlastně vypadá úplně blbě. Takže teďka jsem vlastně v té fázi, kdy mám nějakou tu inspiraci a pomalu se přesouvám do toho, že budu připravovat to vánoční focení. Než ho začnu připravovat, tak vlastně rozesílám rezervační formulář těm lidem, kteří se chtějí přihlásit. Ten rozesílám už v srpnu, kvůli tomu, že mi jezdí čím dál tím víc lidí různě zdaleka a zhání si třeba různý ubytování nebo nějaký možnosti jakože dovolený a tak, že třeba buď zkombinují to vánoční focení s dovolenou na Jižní Moravě, anebo tady třeba jenom na jednu noc přespí, aby jakože to neměli takový hektický v ten den focení. A tím, že jsme tady taková turistická destinace, tak ono je to někdy takový těžší na sehnání toho ubytování, když zhání třeba pár dnů předem. Tak kvůli tomu právě rozesílám ten rezervační formulář už v srpnu. Oni se můžou zarezervovat, přihlásit, vybrat si jakýkoliv termín a pak už to vlastně nemusí řešit. A teďka vlastně v tuto chvíli je to asi 3 týdny od toho, co jsem rozeslala ten kalendář a jsem asi v půlce obsazenosti a většinou on je to takový, jako že kdo se chce přihlásit takhle jako dlouho dopředu, tak se přihlásí a ten zbytek to nechává až tak jako pozvolněji. Třeba i co jsem se teďka dívala na Google, jak jakože lidi vyhledávají termín o vánočním focení, kdy vlastně takhle jako aktivně začínají hledat, tak jsem našla, že začínají někdy až třeba kolem 20. října. Že to je pro ně takový ten termín, kdy prostě začínají řešit to vánoční focení. Takže třeba i jestli už máte někdo puštěný ten rezervační kalendář a zatím třeba není úplně ten zájem tak velký, tak zatím jakože můžete být v klidu, že ještě je fakt toho času hodně a že se tím nemusíte nějak jako stresovat. Ale zároveň už vlastně to můžete tak jako pouštět mezi ty lidi, což vám řeknu potom jakože ještě v marketingových typech, jakože v další části. Teďka to beru tak jakože obecně, jak probíhá ta rezervace a příprava celkově a tak. Haničko, můžu mít teda dotaz? Pokud jsem fotograf, který už to vánoční focení nějakým způsobem loni, předloni a potažmo pár let fotí, tak je za tebe lepší to řešit dopředu. Když s tím budu začínat, tak nemusím mít úplně obavu vzhledem k tomu, kdy si říkala, že lidi teprve začínají vlastně to vánoční focení vyhledávat. Můžu to takhle jakoby třeba zjednodušit? Jo, zjednodušeně je to tak, že vlastně když už máte nějaký stálý klienty a máte na ně kontakty, e-maily a tak jim vlastně pošlete ten e-mail, že hele, už je možný se přihlásit a je vlastně dobrý, že už máte nějakou tu základnu. A já třeba když jsem začínala fotit ty první roky, tak úplně jsem neměla jakože tak moc jakože na co ty lidi lákat a tak. Takže dokonce třeba v prvním roce jsem využila svůj marketing tak, že neměla jsem vlastně jakože ani ateliér, ani jsem neměla co ukázat. Takže vlastně moje základna těch lidí byla, že hele, prostě 2 týdny do Vánoc a vy chcete vánoční fotky a já mám ještě jako čas. Takže jsem jakože nebyla nějak ve stresu a věděla jsem, že nastane nějaký ten okamžik, kdy ty lidi fotky budou chtít a můžu to nechat na poslední chvíli. Což vlastně byla taková jako konkurenční výhoda, protože takoví ti zaběhlí fotografové už neměli čas, oni už retušovali, oni už odevzdávali, už chtěli mít třeba i volno, jakože se věnovat svým rodinám a pro mě to byla chvíle, jakože hele, tak když nikdo jiný nemůže, tak já můžu. Jo. Takže vlastně teďka, když jsme v té fázi toho září, tak u mě v tuto chvíli už mám první rezervace, už vím, že jako nebudu úplně bez práce a začínají ty přípravy. Tím, že v ateliéru zatím fotím různý jiný focení, tak zatím probíhají ty přípravy bokem, že si bokem balím dárečky a bokem vybaluju dekorace, dívám se, co jak mám nějaký jakože nákresy toho, jak bych si to představovala, což mi vlastně vždycky hodně pomůže, když si
si tu aranž jakože nakreslím. Já moc kreslit neumím, když to nakreslím, tak to vypadá, kdyby to kreslilo 3letý dítě ve školce, ale já v tom vidím jakože to svoje. A vidím v tom to, co potřebuju a mám nějakou jakože představu z toho svýho obrázku o tom, jak velký to bude, jestli se to tam vejde, jak velcí oproti tomu budou lidi. Někdy si to kreslím jenom tak tužkou na papír, někdy si to třeba nakreslím ve Photoshopu, abych jakože fakt měla tu představu, že když tady dám tyhle různé komponenty, tak jestli to bude souhlasit nebo ne. A máš ukázku tvojich kresbiček? Já jsem tušila. Že já to budu chtít vědět, Ne, fakt to vypadá, když to nakreslí tříletý dítě, nikdo v tom nic nevidí, ale já to v tom jako vidím. To nevadí. Což je taky společný s těma dětskýma kreslama. No a prosím tě, zásadní dotaz, protože letos máš podstatně větší ateliér, než si mývala. Víš, jak metrážně, jaký rozdíl tam metrážně je oproti tomu původnímu a jak se ti teďkon pracuje s tím velkým prostorem? Ale zatím se mi ho nepovedlo využít nikdy úplně celý, tím, že vlastně do teďka ten ateliér měl asi nějakých 28 metrů plus šatna, tak teďka má 107 metrů, takže teďka mám jakože, teďka je to už na víc kresbiček, takže jsem si to tak jako pomyslně rozdělila na víc částí, kdy bude jako světlá část, tmavá část, pak nějaká jako extravagantnější část a ještě konzervativnější část. Okay. Ale uvidíme, jestli se to všechno vejde, takže zatím to úplně ani neprezentuju, že tam všechno tohle bude. Vlastně prezentuju v tuto chvíli jako 3 možnosti, které vím, že se určitě vejdou. A když se vejde i ta 4., tak to bude jako takový bonus a překvapení pro ty lidi. Ale zatím to nikde jako nepouštím úplně mezi klienty, jakože hele, budou 4 ty zákoutíčka. A vlastně bude to tak jakože zároveň, ale když mi někde bude trčet kousíček jinýho zákoutí, když fotím zrovna jinde, tak to bude jako v pohodě, že bude to takový jako popropojovaný vzájemně. Takže scény by měly být 4. Pokud to teda vyjde. Pokud to vyjde. Když to nevyjde, tak budou 3. OK. Prosím tě, Haničko, ještě se jenom o kousek vrátím. Je tady dotaz, jaký používáš rezervační systém? Máš nějaký ověřený? Používám Renio. Zkoušela jsem i Rezervio a někdo doporučoval, že je super i Google kalendář, ale ani to Rezervio a ani ten Google kalendář mi úplně tak jako nevyhovovaly, tak jako to Renio právě. A někdo právě říká, že i to Renio je takový složitější, ale oni mají strašně dobrou podporu k tomu, jakože je možný jim napsat a oni řeknou, jakože hele, tohle nastav takhle, nebo mají i různý blogový články, kde je napsaný, jak si to nastavit jako kadeřnice, jako pořadatel koncertu a tak. Já jsem, myslím, vycházela nejvíc z těch typů pro tu kadeřnici, nebo nějaká kosmetička, kadeřnice, tak něco, protože vlastně tam je společný to, že v jednu chvíli na jednom místě mám jednoho klienta. Takže je to taková jako za mě nejpohodlnější možnost. Jo, super, díky. Tak teď nám ukaž tu tvoji kresbičku. Já je zrovna nemám tady pořád. Jo, nemáš, no dobře, tak třeba nám je pak pošleš na e-mail. Dobrá, tak já to tam pošlu, ale jakože já jsem věděla, že se na to zeptáš a možná právě proto ji tady nemám. OK, tak tě nebudu zdržovat. Takže teďka jsem teda v té fázi těch kresbiček, ukládání nějakých jakože obrázků. Každý den nám teďka chodí tady kurýr s balíkama a vozí nám dekoracíčky, protože sice už mám nějaký z minulýho roku a z předminulýho, ale na každý to vánoční focení vždycky objednávám strašně moc nových těch věcí a málo kdy se něčeho zbavuju, protože jsem takový jako, že si to nasyslím na příští a přes příští použití a vždycky to třeba jenom nějak pozměníme, natřeme nebo s něčím slepíme dohromady a máme z toho jakože nový ty dekorace. Haničko, a jsi takovej ten typ fotografa, který si vede nějaký prostě tabulky na to, jaký má
jako výdaje versus příjmy, a nebo seš prostě megaloman a miluješ to natolik, že to neřešíš a prostě nakupuješ? Obojí je pravda. Jsem megaloman, který neřeší, kolik to stojí, ale zároveň si to píšu do té tabulky, abych měla takový to, jakože když už si to teda všechno nakoupím a jakože to stojí někdy moc, tak aby potom, když vlastně stanovuju cenu toho focení, tak já jsem taková, jakože se strašně bojím si říkat víc nebo tak abych měla takový ten odrazový můstek, jakože podívám se do té tabulky, kolik to stálo a řeknu si, hele, ale tohle prostě potřebuju dostat zase zpátky. Okay. Takže tak nějak jako obojí, no. A když ty dekorace objednáváš online, tak vlastně si řekněme, že je srpen a ještě se úplně vánoční výzdoba běžně neprodává. Máš nějaký tip na e-shop, kde by lidi mohli už teď pořídit pěkný dekorace? Ale na Bonami, Butlers a tady ty obchůdky mají jakože většinou něco celoročně. Když tak já můžu potom, nebo můžu ti poslat jakože nějaký seznam odkazů, co tak jakože nejvíc nakupuju. Já z toho dělám i v e-mailu. Super, já z toho dělám i takový rychlej záznam, který po webináři lidem pošlu, takže bychom to spojili, že bys tam pak v reakci napsala ty odkazy. Skvělý. Jo, já to dám tak nějak dohromady, ale jakože většinou třeba, když se mě lidi ptají, kde to beru, tak jakože většinou takový ty Bonami Butlers jsou takový mý nejoblíbenější a najednou ti lidi mají strašnou obavu, že teda jako pokud nemají zrovna našetřených 80 000 na nový dekorace, takže to letos teda jako rozhodně nedají. Ale úplně z toho nemusíte mít obavy, jakože já jsem ten typ, který jakože občas zajde do Kiku, zajde do Pepka, nakoupí něco na Sheinu a taky se tam dají sehnat nějaký takový jako věci, které by se daly sehnat jakože i za draho, ale dají se sehnat i za levno. Není toho třeba jakože moc, protože mi přijde, že když tady všichni takoví ti okolní fotografové naběhnou, jakože takový ti, co fotí za těch 500 za 10 fotek, tak když naběhnou do Pepka a do Kiku a tak, takže mají vlastně všichni potom úplně to stejný. Takže já spíš jenom takový jako detailíčky, které budou někde na poličce nebo někde položený na dárečku nebo něco, co budou mít děti v ruce a hrozí, že se to rozbije, tak aby to jako zrovna nebyla vázička z Butlersu za 2000, tak aby to bylo prostě něco jako takhle drobnějšího. Dobře, tak jo, díky. Takže nasdílím i ty levnější, i ty dražší. A ono vlastně v tom Kiku a Pepku a tak je super, že tam, když dojdete celoročně, tak tam vždycky najdete něco, co se dá využít na ty vánoční focení. Nemusí to být zrovna jako, že je na tom napsaný, že je to vánoční, ale oni tam mají takový ty různý vázičky, svícínky, polštářky a tak. Do zlatý barvy a... Jo, právě tam jde hodně ta zlata a je super, že tohle jako když koupíte, tak to prostě můžete využít na to vánoční a zároveň i na nějaký jiný, jakože jenom koupíte jiný povlaky na polštářky a máte to jako celoroční dekoraci, využijete to ještě na bohofocení a na hromadu různých jiných věcí. Tak jo, tak se posuneme od dekorací. Když ono tahle část je ještě tak jako víc o dekoracích. Jinak, fakt, tak povídej. Říkala, mám tady tak jakože na 8 stránkách napsaný, co bych tak jako chtěla říct. Všechno to asi nestihnem, ale aspoň tak jakože takový ty nejdůležitější bodíčky. Takže vlastně teďka, až si dochystám bokem ty různé věci, které budu moct začít aranžovat, tak je začnu aranžovat tak nějak jakože v půlce října, nebo ne v půlce, na začátku října, v půlce října už fotíme. A na co se ještě jako hodně lidí ptají, tak jestli posílám nějaký ukázky, jak to letos bude vypadat. Tak neposílám ani ilustrační fotky, vždycky jenom popíšu, jako, že to bude nějaký takový ten můj styl, který si držím už několik let. Popíšu, v jakých to bude barvách, ale nepošlu jim ani žádnou fotku, jakože z toho, jak vypadá ateliér teďka a ani jim neposílám žádný jakože cizí fotografy, fotky z Pinterestu a tak. Protože mi přijde, že bych tím v těch lidech vyvolala nějaké očekávání a to očekávání, kdybych nenaplnila, tak by byli zklamaní bez ohledu na to, jestli by to bylo jako lepší nebo horší.
prostě by to nebylo takový jako férový vůči nim. A potom vlastně, jak nastane to focení, tak potom třeba už jako sdílím nějaký fotky, když mám souhlas je sdílet. A díky těm fotkám potom získávám klienty třeba na takový ty pozdější termíny focení a tak. A nebo právě jako, že se teprve rozhodnou ti lidi, kteří třeba doteďka váhali, jestli to pro ně bude to pravý, nebo jestli to pro ně nebude to pravý. Takže sdílím prostě až potom. A to je asi tak jakože všechno k té dekorační části. A ještě vlastně tady mám nějaký info k těm úpravám a k tomu, jak zvládám těch 300 vánočních focení. Nejsem na to sama. Nejsem sama ani na tu přípravu toho ateliéru a nejsem sama ani na rozesílání těch fotek potom. Na všechno jsme s mužem, jediný, co dělám sama, takže fotím ty lidi. Odepisuju jim na zprávy, kde se mě ptají, jakože jaký si mají vzít oblečení a tak. A potom na úpravy. Nenechávám upravovat nikoho jiného, ale muž za mě dělá takový ty věci jako zazálohovat fotky, rozeslat náhledy klientům, poslat upravené fotky. My máme tady vlastně takhle počítače vedle sebe, takže já mu vždycky jenom přes AirDrop pošlu ty fotky a on už jakože ví, jestli jsou upravený, neupravený, jestli z nich má udělat náhledy, nebo co s nima má jako udělat. A je to pro mě taková velká úspora času. A navíc je super, že u toho si můžu tak jako vyventilovat z nějakých těch zážitků z focení, protože je to vždycky strašně moc emocí, který je potřeba zpracovat, abych z toho nebyla tak jako frustrovaná, aby se to dalo zvládat, protože vlastně, když mám ty fotící dny, tak mám 11 focení za den. Občas se stane, že udělám nějakou výjimku, takže pak jich mám třeba 14 za den. A tak potřebuju takhle jako nasdílet ty svý pocity a je to vlastně takhle skvělý, jako že můžeme pracovat spolu. Kromě toho, že mi pomáhá můj muž, tak mám několik takových jako nástrojů, bez kterých bych se neobešla. Jak už tady zaznělo to Renial, díky kterému vlastně zvládám líp ty rezervace. Dřív jsem tohle řešila přes zprávy soukromí na Facebooku, na Instagramu, na soukromém Facebooku, přes e-mail. A bylo toho strašně moc a bylo to strašně složitý. Takhle v tom Reniu oni si vyberou lidi svůj termín, ten si zarezervují, zaplatí tam zálohu a je to celý takový jakože pro mě jednodušší a přijde mi, že pro ty lidi taky, protože oni tam mají nějaké informace, ke kterým se můžou vracet a tak. Potom další nástroj, který mi nejvíc pomáhá, tak jsou Google tabulky. Tam si vlastně stanovuju pořadí lidí, v jakým mi poslali platby, v jakým mi poslali výběr i z náhledů, kdy se fotili, za kolik se fotili a tady tyhle ty všechny věci. A je to pro mě takový jako dobrý nástroj na tu správu těch klientů. Jsou sice i nějaký jakože jiný nástroje na tyhle věci, ale už jsem se s těma Google tabulkama zžila natolik a vedu si tam tak strašně moc věcí, že už by se mi jenom jako těžko hledalo něco jiného. Já jsem se právě chtěla, zeptat, jakože mi to přijde vlastně docela retro, že už musíš mít určitě ten systém nějak, jakože toho musí být hodně, té agendy kolem takhle velkého focení. A tak jsem teda dost překvapená, že seš vlastně u klasického tabulkového systému a nepoužíváš něco jako Ninja Studio a tak podobně. Jo, jakože to Ninja jsem právě zvažovala, ale nějak jsem se s tím úplně nezžila. Mm-hmm. A tím, jak vlastně jako úplně od začátku jedu v těch Google tabulkách, tak vlastně ono se mi tak nějak jako snadno zůstává v tom. A asi už si nedovedu představit, že bych jako přecházela na Ninju nebo tak něco. Okay. Ale asi možná, kdybych teď začínala, tak bych zvážila hnedka od začátku začít jako v něčem lepším. Mm-hmm. Ale takhle jakože ty Google tabulky využívám vlastně nejenom na ty klienty, ale celkově jakože na obraty, zisky, náklady a všechny tady tyhle věci. Takže ta tabulka už vypadá docela složitě
ale je to pro mě pořád takový to jakože nejvíc nejpohodlnější. Okay. A potom z tady těchhle věcí k těm rezervacím a tak, další z nástrojů, který mi hodně pomáhá a za který jsem úplně mega vděčná, tak je Pixin na rozesílání náhledu i hotových fotek. Zkoušela jsem i různý jiný aplikace, jakože v minulosti, ale vždycky tam bylo nějaký ale, který mi vadilo, buď jakože mě jako fotografovi, anebo klientům. A právě u toho Pixinu a dřív u toho systému od Dastaxu bylo dobrý a vlastně u toho to je dobrý, že je to takový strašně intuitivní, že se mi ti lidi v ničem nezasekávají, netápou, nestahují mi náhledové fotky s vodoznakem, pokud si teda jakože neudělají třeba přímo screenshot, ale to naštěstí moc nedělají, tak je vlastně super, že mi to ušetří taky čas, jakože dřív jsem třeba posílala náhledy přes nějaký systém, kde lidi opisovali nějaký kódy těch fotek a názvy fotek. A tak vlastně tady v tomhle je super, že mají jako hezkou galerii, kterou si můžou procházet, můžou si ji sdílet, můžou ji sdílet přátelům, můžou si tam rovnou ty fotky nechat vytisknout. Což já třeba tištěný fotky k vánočnímu focení a vlastně teď už ani k žádnému jinému nedávám. A není pro mě třeba ani cílem, aby tiskli úplně všichni lidi, co jdou na vánoční focení. Ale když už někdo chce tisknout fotky, tak chci, ať si je nechá vytisknout kvalitně. Když je to prostě klient, který má fotky jenom na Instagram, tak ho nebudu přesvědčovat o tom, jako že si ty fotky jako fakt musí vytisknout. Ale když je to klient, který jakože tiskne běžně v drogerce, tak mu vysvětlím, jakože hele, existuje jednodušší možnost a máte tady jakože hezčí věci. Což já třeba i při focením ukazuju, jakože hele, máme tady fotoknihy, máme tady leporela, může to být skvělý dárek a tak. Takže je super, že právě v tom Pixinu je to takový jednoduchý, intuitivní a že vlastně si tam najdu své, jak já, tak klienti. Já bych k tomu jenom něco málo ráda dodala. Pixin je systém na odevzdávání fotek, není to vlastně pouhá galerie, ale vlastně tam je i správa klientů, možnosti fakturace přes ten systém, možnosti automatizačních e-mailů, budou tam potom i funkcionality jako na poukázky a tak podobně. A za mě, jak tady Hanička zmínila, že jejím cílem není, aby si každý klient objednal ty tisky, tak samozřejmě tam je super to, že je tam napojení na ten print shop, což jsou kvalitní fotky a zároveň takovej náš upsellový malej tip, který by se mohl přes to vánoční focení hodit, je, že třeba tomu klientovi navrhnete leporelo a dáte mu tam do té galerie zprávu, protože ono to jde propojit textama, gifama, vkladama, videí a fotkama, tak tam dáte text o tom, že jste navrhli leporelo, vložíte tam odkaz a vlastně ten klient se na to podívá a pokud se mu to líbí, tak už jenom klikne na tlačítko objednat, takže takový jako návod na to, jak trošku podpořit ten vánoční upsell. Pixin byl dřív systém pro fotografii, dali jsme mu novou tvář a spoustu nových funkcionalit, takže jak říkám, už to není jenom galerie na odevzdávání fotek a máte tam měsíc na vyzkoušení zdarma a zítra oficiálně startujeme komunikaci Pixinu na sociálních sítích a tak podobně, takže já vám tady vložím jak odkaz na web, tak odkaz i na Instagram a budu moc ráda, když nám dáte sledování a třeba to i vyzkoušíte. Tak jo, Haničko, zase máš slovo. Promiň za reklamní okýnko. Super, dobrý. Já jsem za ráda, že jsi to takhle zmínila a vlastně díky, že jsi zmínila to, že je to vlastně jakože nejenom ta galerie, ale ten systém pro to odevzdávání, takže vlastně ti lidi si tam můžou stahovat v plné velikosti ty fotky, které vidí. Což je jakože občas, když někdo má nějaký fotky, jakože z toho odevzdávají přes různý takový ty online poštovní něco,
tak je takový blbý, že prostě ti lidi ty fotky jak kdyby nevidí, jenom stahují nějaký zip a není to prostě tak jakože zákaznicky hezký. Jinak ještě takový nástroj, bez kterých se neobejdu, tak je samozřejmě Lightroom Photoshop. Všechny fotky upravuju v Lightroomu, kde mám nějaký svý prezety a v tuto chvíli jich je asi i 80, takových, jako co jsem si sama vytvořila. Často se stává, že se mi nechtějí proklikávat všechny, takže proklikám prvních 5 a když mi prvních 5 nevyhovuje, tak si vytvořím z těch prvních 5 nějaký novej a potom si ukládám zase další a tak, takže se mi tak jako lehce hromadí. A potom takový to finální doladění, to dělám vždycky ve Photoshopu, protože i když v tom Lightroomu jsou nějaké možnosti na retuš a tak to nikdy není úplně prostě tak moc, jak já bych chtěla, jakože není tam ta možnost tak velké preciznosti a tak. A já i když třeba jakože nedělám nějaký úpravy, kde bych toho člověka změnila k nepoznání, tak jakože pořád nějaký pupínky, případně nějaký modřiny. Teďka díky umělé inteligenci už bezplatně řeším i tetovačky, což vlastně dřív jsem dělala vždycky za příplatek, protože ty tetovačky byly někdy náročné u těch dětí. Tak se tam dá vlastně tohle všechno snadno pořešit. A potom vlastně, až to mám z té photoshopové verze, tak ještě to projedu JPEGem mini, který mi zmenší ty fotky bez nějaký jako velký ztráty a tak a zmenší mi to třeba i o 60% kapacity. A když to mám potom takhle upravený, pozmenšovaný, tak to přeposílám manželovi a on potom odesílá klientům. Haničko, prosím tě, v souladu s tímhletím tady máme dotaz od Lenky Lipárový. Krásný den, Hani, prosím, v jaké velikosti odevzdáváte fotky? Děláte jen jednu velikost nebo i velikost pro web? Dělám jen jednu velikost a to z toho důvodu, že někteří lidi úplně nechápou, co to ty velikosti jsou. A občas mi někdo řekne, jako že no, my když jsme byli minule tam u fotografa, tak on mi poslal ty fotky, které se jmenovaly 001 a 001 small. A my nevíme, co to je a jedny se stahovaly dlouho a druhé se stahovaly pomalu, tak jsme si stáhli ty, co se stahovaly jakože teda dlouho a rychle, tak jsme si stáhli ty, co se stahovaly rychle. Jenomže to byly třeba ty pro web a potom to posílali někde dál do tiskárny a tak. A oni moc jakože ti lidi úplně neví. A ono stejně, i když nahrajete tu fotku v tom plném rozlišení na ten Facebook nebo i v tom zmenšeným, tak stejně si to vždycky ještě nějak jako upraví, ale není to něco, co by jakože ti lidi úplně řešili, jakože jestli to má o 10 pixelů víc, míň, nebo jak to na tom Facebooku vypadá. A zase, když si to nahrají někde fakt jakože na web, tak už většinou tu fotku posílají někomu, kdo jim ten web dělá. A ten někdo, kdo jim ten web dělá, tak ví, že tu fotku musí nějak zmenšit, takže prostě neposílám všechno ve full velikosti, jak mi to vyjede z foťáku, případně jak to oříznu, tak to posílám a vlastně tím, že to pozmenšuju v tom JPEG mini, tak tím se to trošku zmenší jako na velikosti, nebo trošku, zhruba o těch 60%, ale jakože rozlišení zůstává stejný a okem to není viditelný, že by se to zmenšilo takhle. OK. Pokud nenapadá někoho ještě něco k těm nástrojům, tak bych asi přešla pomalu k marketingu, na který jste se taky jakože někteří ptali, že jste mi psali do zpráv, jestli jakože zazní i to, kde sehnat tolik těch klientů na to focení. A jakože jak to dělám, že jich mám tolik, když třeba teďka hodně fotografů jako končí s tím, že se jim třeba nikdo neozýval a tak. Tak asi od toho začátku, jak začínám oslovovat klienty, tak pro mě v tuto chvíli je to jednodušší, že už mám nějaké své kontakty lidí, kteří jakože chodí na ty různé focení. Ukládám si jejich e-maily a vlastně v tom srpnu jsem jim dala všem vědět, že hele, letos bude vánoční focení a jestli chcete, tak se můžete tady přihlásit. Když jsem tady tohle ještě neměla,
tak jsem využívala jenom toho, že jsem třeba jakože říkala všude možně mezi lidi, který jsem fotila, mezi cizí lidi, že hele, jako dělám vánoční focení. Zatím prostě nemám to nějak jako konkrétně, ale až se jako bude blížit ta zima, tak prostě dělám vánoční focení. A oni ti lidi si na to pak jakože třeba vzpomenou. Nebo jim říkám jakože hele, prostě sledujte mě a dám víc informací jakože na ty sociální sítě. Ale snažím se to takhle říkat předem, že není za mě úplně ideální řešení o tom moc jako nemluvit a dělat, že to neexistuje. A pak až začne jakože ten říjen, listopad, tak potom říct, hele, mám vánoční focení a všichni třeba si řeknou jako potenciální zájemci, jakože jo, já bych jako chtěl, ale už to mám třeba domluvený jinde, anebo vůbec jsme nevěděli, že tohle jako děláte. Takže prostě průběžně tak jako informovat, že to vánoční focení bude. Moje prezentace je primárně na sociálních sítích, nemám žádný jakože offlineový reklamy nebo tak něco. Jedu primárně Instagram a Facebook. Hodně lidí říká, že Facebook je mrtvý, ale já si to třeba úplně nemyslím, protože hodně lidí mi pořád chodí z toho Facebooku a je jich jako pořád strašně moc na to, abych se na ten Facebook úplně vykašlala. A sice už třeba nejsou jakože tolik noví, nebo jakože jde vidět, že tam stárne ta cílová skupina těch lidí, ale když to bude 30% mých zákazníků z toho Facebooku, tak je to pořád jako super. Na těch sociálních sítích dávám průběžně takový jakože týzování, jako hele, chystám vánoční focení, právě balím dárky, právě jsem objednala nějaký věci na vánoční focení, že aby to bylo takový, jakože ti lidi mají pořád v povědomí, jakože hele, bude tam asi tohle, bude to asi v tomhle stylu a nemůžou na to jak kdyby stihnout zapomenout. Prostě pořád se jim to zobrazuje, že je to v plánu a tak. Je to takový lepší, než prostě když to na ně najednou vybalíte, že hele, bude to. Tady mám takový jako jenom sepsaný, tak to jenom prolítnu. Jo, mám tady, že když už ti lidi dojdou na to focení a třeba dejme tomu jako, že první rok, že jich nebude prostě hned těch 300, chvíli to trvá, než se k tomu dopracujete, tak jakože když už dojdou na to první focení a bude těch lidí třeba 10, 20, 50 třeba, tak je nejlepší marketing, když o tom focení sami budou mluvit. To znamená, že u toho focení se musí cítit dobře, nemělo by to být něco jako, že budou cítit, že je na ně nějaký tlak, nebo že se budou cítit jakkoliv nepříjemně a taky o tom budou mluvit, když pro ně uděláte něco navíc. Já třeba ke každému focení dávám nějaký dáreček, nebo ke každému z těch vánočních. Nedělám to u všech, ale u těch vánočních dávám nějaký, jakože říkám tomu vánoční dáreček. Je to něco, o čem ti lidi dopředu neví, že to dostanou. Protože pak už by to bylo, že to očekávají, zahrnou to do nějakého takového svého výběru, když se rozhodují, kam na to focení půjdou, a už by o tom nemluvili, ale takhle třeba každému klientovi dám něco, jako že třeba minulý rok to byl poukaz na tisk, předtím to byla láhev vína, někdy byly perníčky, makronky a vlastně jednak si tím kompenzuju to, že těm lidem nedávám jakože žádný tištěný fotky do ruky a pak taky je super, že vlastně ti lidi jakože hele, my jsme byli na focení, ještě jsme dostali jako tohle a sdílí si to na Instagramu, lidi si to pak rozklikávají a je to pro mě taková strašně levná forma reklamy, kdy mě potom oslovují jakože známí těch lidí. Což je pro mě taky úplně super, že vlastně když takhle dojdou ti přátelé těch mých klientů, tak už většinou ví, co očekávat, jakým stylem pracuju, a už jsou tak nějak jako informovaní a pro mě je to takový snazší na tu komunikaci s těma lidma. A navíc oni mají
mají ke mně úplně jiný vztah, než kdybych byla prostě jeden nějaký náhodný fotograf, kterého si zrovna našli na Google. Co je další takový, jakože aby se cítili u toho fakt dobře a aby potom jakože chtěli přijít zase, tak je laskavý přístup k lidem. Abych tohle mohla tak jakože mít, potřebuju čas na ty lidi, aby oni se cítili výjimečně, takže vánoční focení nejsou u mě takový ty jakože 15 minut a hotovo, ale mám vždycky jakože ty klienty po hodině, což mám vyzkoušený, že je pro mě takový ideální čas na to vánoční focení. Zkoušela jsem i díl, i míň, ale ta hodina se mi tak jako osvědčila nejvíc. A vlastně jakože celou tu dobu se snažím, aby oni se cítili výjimečně. Můžu jim půjčit šaty, můžu jim udělat čaj a je to celý takový jakože pohodový. I když třeba děti někdy úplně nespolupracují nebo něco, tak pořád se snažím jako držet v pohodě. A vlastně tím, že ti lidi jsou mnohdy takový jako sdílní, tak mi třeba občas jakože říkají, no my jsme byli na focení někde jinde a tam nám nevyhovovalo něco. A mě třeba tyhle jejich zpětné vazby hodně zajímají, ani jakože ne to, když mi řeknou, jakože byli jsme tam a tam. To je mi jedno. Mně je jedno, jakože kde byli, ale to, co tam jakože zažili, třeba proč jakože už se tam nevrací. A je to pro mě užitečný v tom, že se chci vyvarovat tomu, že bych to dělala. A tak vlastně se dovídám takové ty věci, jakože třeba proč odchází ti klienti od těch různých jiných fotografů, jakože se tam třeba necítili jako vítaně, že se cítili, že je to takový jako uspěchaný na ně a tak. Takže právě tomuhle se chci strašně moc vyhnout, aby u mě tady tohle nezažívali. I když jich je hodně, i když je to prostě náročný, tak aby prostě vždycky se cítil každý ten jednotlivec jakože výjimečně. S tímhle mám spojený i celkově plán komunikace, nejenom při tom focení, ale i třeba před focením, po focení a tak. Takže když třeba píšu jakýkoliv informace, tak se snažím, aby to neznělo nějak jako direktivně, nepříjemně, aby tam nebylo 1000 vykřičníků. Že když občas koukám na nějaký informace k focení, co někdo má, tak tam vidím jakože za každou větou jako vykřičník, jakože choďte včas, pošlete zálohu, žádný rušení a prostě jakože moc vykřičníků, tučný písmena, červený písmo a už to není takový to jakože aby se ten člověk cítil jakože výjimečně. Můžete jim tohle říct, ale když už, tak jakože nějaký takový víc friendly tón komunikace, aby to bylo prostě pro ty lidi pohodový a příjemný a aby jakože se na to těšili. Aby se nebáli, že něco udělají špatně, ale aby se těšili. A s tím, že jestli něco udělají nebo neudělají špatně, tak tady mám ještě takový pointík, co se týká jakože sankcí. Že vlastně hodně fotografů dává sankce svým klientům za to, že přijdou pozdě, rozbijou a tak. A komunikují to tak jakože agresivně a ti lidi se fakt jako bojí. Oni to třeba nepojmenují, ale takový jako vnitřní pocit z toho mají. Takže je lepší to úplně tak jakože nechat v pohodičce, může se stát, jo, tak jakože dobrý, až se to stane, tak to jako uhradíte, ale do té doby vás prostě nebudu stresovat nějakýma takovýma věcma. A na ty lidi to má takový jako příznivý vliv, že fakt jsou jako víc v klidu, víc se na to těší a víc tu službu chtějí, než když vidí, že je to prostě něco takového, jakože co by je mohlo stát nějaký jako postih. Haničko, můžu mít dotaz? Vlastně za mě si tady pověděla jako hezky, jak to máš najetý ty a chápu, že je to určitým způsobem pro tebe snadný, protože tu klientelu máš vybudovanou tím, že jsi rodinná fotografka, ty lidi se prostě bez pochyby vracejí, jsou na tebe zvyklí, je jim s tebou příjemně, jak říkáš, máš prostě systém, který funguje a pro ty lidi je prostě libej, ale dovedeš si představit, že bys byla fotografkou, která s tímhletím vším
v téhletý době, kdy sociální sítě na organickém dosahu prakticky nefungujou, že by si začínala a dovedeš si představit scénáře, který by si dělala proto, aby se ti podařilo vlastně jako co nejlíp prosadit a co nejvíc to rozjet? Ono je to asi takový, jako že každá doba má svý něco, že teďka je vlastně nevýhoda, že ty sociální sítě nefungují moc organicky. Ale zase je skvělý, že lidi chtějí mít na těch sociálních sítích co nejvíc jako hezkých fotek. Což když jsem třeba začínala před těmi 10 lety, tak to úplně nebyl ještě takový jako hit. A ti lidi si tam prostě jakože dali jednu nějakou fotku průkazovou a nejeli úplně takový to jakože sdílení a tak. Ale kdybych jakože měla začínat teď, tak bych určitě nevzdávala ty sociální sítě a snažila bych se tam dávat něco, co pro ty lidi bude přínosný. Nemusí to být vždycky třeba úplně zábavný, což jakože ještě třeba před rokem 2 mi přišlo, že zábavný obsah sdílený fotografem byl něco jako unikátního a že moc fotografů to nedělalo. A v tom případě to bylo skvělý, ale teď mi přijde, že už to dělá hodně lidí a že bych se spíš zaměřila na nějaký obsah, který bude užitečný pro ty lidi. Takže bych se snažila budovat si to povědomí tím, že budu sdílet, jakože hele, jaký můžete mít oblečení na focení. Hele, co jsme tady nafotili, jak tady vypadá něco, jak vypadá něco jiného. Jak připravit sebe, jak připravit děti. A že bych se snažila sdílet nějaký prostě takový užitečný typy a tím se dostat k těm lidem a zároveň to ale prokládat nějakýma těma svýma fotkama ty svý tvorby a říkat jakože hele, jakože takhle fotím já a aplikuju ty typy a díky tomu můžete mít hezký fotky, vidíte, že prostě tomu asi jako rozumím, když prostě tohle všechno znám. Takže určitě si myslím, že to jde v jakýkoliv době a hlavně je důležitý se nevzdávat, jakože fakt to může jít pomalu, nebude to hned, bude to stát nervy, nebude to jednoduchý, ale když vlastně jako překonáte takovýto začáteční období, tak tím se odlišíte od těch, kteří to třeba vzdali, že to vzdali po roce, jakože hele, nemám dost zakázek, prodávám foťák, nebo nechám si ho jen na dovolenou a hotové. Když vydržíte ten první rok, 2, tak si myslím, že už je to taková dostatečná doba pro vybudování aspoň nějakého základu a že je to takový potom jakože snazší. Ale začátek je prostě drsnej. OK, a ještě se zeptám, když jsi zmínila, že ty jedeš primárně přes sociální sítě komunikaci, využíváš i nějakým způsobem newslettery? Ale newslettery jenom na to vánoční focení, takže posílám jeden newsletter v srpnu a tím to jako hasne, ale tím, že už mám nějakou jakože tu zásobu těch e-mailových adres těch lidí, tak jakože mám v plánu třeba něco jako posílat i k těm různým jiným sezónním, že třeba letos v takový ty mrtvý měsíce jsem měla květinové focení a tak jsem si říkala, že příští rok bych třeba udělala zase něco a že na to bych mohla využít ty mailové adresy těch lidí, co souhlasili s tím, že budu kontaktovat. OK. Jinak já mám pro tebe informaci, hovor máme prodloužený, hádám, že budeme přetahovat, takže kdyby někdo potřeboval odejít, určitě odejděte, nebudeme se tady z úbytku lidí většího stresovat, určitě bude záznam, takže se potom ke zbytku webináře dostanete. Jo, máme to prodloužený v tomhle odkaze? Ano, v tomhle odkaze. Tam byla nějaká trial verze na individuál plán, který ti umožní to prodloužit, takže jsem to tady zaklikala a můžeme pokračovat směle dál. Super, úžasné. Jinak, jestli někoho napadá něco k té marketingové části, tak to můžeme klidně zodpovědět a kdyby ne, tak tady mám ještě nějaký tipy, jakože k focení mimo ateliér, když ho třeba ještě někdo nemá nebo tak. Máš tam něco, Romy?
Ne, Haničko, na to se tady nikdo neptal a kdyby to někoho Dobré. zajímalo, tak určitě na tyhle dotazy odpovíme a i já vám můžu samozřejmě jakožto marketěčka kvalitních fotek dát nějaký relevantní rady. Dobře. Tak já bych přišla k těm typům, kde se dá fotit, když třeba ještě nemáte nebo ani neplánujete ateliér. Já vlastně ateliér mám, fotím Vánoce teď už vlastně jenom v něm, nebo jenom minulý rok jsem měla jednu výjimku, kdy jsem fotila mimo, ale jinak jako převážně v něm. Ale když třeba ho nemáte, tak není to úplně jako špatně, dá se vymyslet i něco jiného. Dá se fotit třeba v ulicích, můžete se soustředit třeba na vánoční focení v rámci vánočních trhů nebo v různých prostě nasvícených vánočních uličkách a tak. Případně můžete fotit třeba na plantážních vánočních stromků. To jsem vlastně měla minulý rok jedno takhle focení, že chtěli něco jakože nestrojenýho a přirozenýho, momentkovýho, tak jsme vyrazili na plantáž vánočních stromků a celé to focení bylo o tom, že rodina vybírá ten vánoční stromek, děti se tam koulují u toho, pak ho nakládají do auta a bylo to takový jakože hodně autentický. Když nechcete fotit takhle venku, tak můžete využít třeba svůj domov, pokud úplně nejste třeba proti tomu, že budete mít klienty doma a možná se třeba připravujete na to, že byste měli pak jednou nějaký svý fotící prostředí, tak je to takový jako skvělý místo, kde třeba začít, že můžete buď vytvořit nějaký zákoutíčko, anebo můžete fotit v tom přirozeném prostředí toho domova. Že ho jenom prostě nazdobíte tak jako, že vypadá domácky a fotíte prostě tam. A nebo poslední možnost, co mě tak jakože napadla, a vlastně jsem ji využívala, když byl covid a mohlo se zrovna fotit u lidí doma, ale nemohlo se v ateliéru, tak jezdila jsem ke klientům domů. Měla jsem s sebou vždycky 2 IKEA tašky, pokaždé v nich bylo něco jiného. Většinou to byly věci, které používáme i doma na vánoční různé dekorace. A zároveň jsem i těm lidem říkala, ať si připraví nějaký svý vánoční dekorace. A měli teda fotky ze zdobení vánočního stromečku, nebo z nějakého pečení, perníčku, pouštění lodíček, nebo jenom prostě tak jakože doma na gauči u stromečku. A všechny tyhle možnosti, co jsem tak jakože zkoušela, tak měly u těch lidí úspěch. A i třeba teďka, když mi chodí ti stejní lidi na to ateliérový focení, tak říkají, že tyhle fotky z toho jejich domova, že mají prostě strašně rádi, kvůli tomu, že jsou prostě u nich doma. A je to jejich srdcovka a je to prostě skvělý. Haničko, a děje se, nebo takhle, fotíš striktně, jako letos, striktně jenom ateliér, anebo jsi ochotná přesně, když ti nějaký klient řekne, že by byl rád za fotky doma spíš než v ateliéru, do toho nacpat vlastně i takovýhle focení, který samozřejmě bude logisticky mnohem komplikovanější pro tebe. Zatím to úplně nenabízím veřejně, ale třeba úplně jakože těsně před Vánoci si myslím, že třeba jakože pár nějakých jednotlivců bych zvládla jakože nafotit takhle doma, s tím, že by to bylo třeba až poslední týden před Vánocema, že fotky by měly až po, ale že by měli tu výhodu toho, že ty fotky budou takový jako autentický, budou z jejich domova a tak. Jo. Ale to už by bylo takový jako, že pro mě takový jako mentální odpočinek, že po takovým tom zhonu v tom ateliéru bych si jela odpočinout ke klientům domů na tady tyhle focení. A vlastně takhle jsem to měla i minulý rok, s tím, jak jsme fotili na té plantáži těch vánočních stromečků. Tak potom jsme taky jeli domů ještě jako zdobit a péct perníčky a tak. A bylo to takové jako velmi milé, pohodové, odpočinkové. A bylo to prostě super. A ještě tady mám dotaz, jak svítíš to vánoční focení v ateliéru? Hele, nijak univerzálně, v podstatě každý rok nějak jinak, protože třeba některé roky jedu primárně na denní světlo a pak jenom dosvětluju. Některé roky zatáhnu
blackoutovýma závěsama celý ateliér a pak si svítím třeba zábleskem. Nebo to mám rozdělený na dvě nějaké části a jedno svítím ring lightem, a další zábleskem a další mám jakože na denní, jakože podle toho, co zrovna jako potřebuju. Mhm. Není to úplně univerzální nějaký takový typ. Dobře, díky. Koukám, jestli to mám ještě něco, co bych tak jakože zapomněla zmínit. Jo, ještě jeden tip, co jsem chtěla zmínit a nezmínila. Jak jsem říkala, že těm lidem dávám něco navíc, tak kromě toho, jak dám ten dáreček, tak jim dělám takový PF-ko z fotek, abych jakože podpořila to jejich sdílení a tak každému vytvořím takový přáníčko, který je právě ideální pro sdílení na sociálních sítích, takže tím vlastně podporuju to, že se ty fotky takhle dostanou mezi lidi. To už je asi tak jakože vše, co mám poznačeno, takže Romy, máš nějaké dotazíčky nebo něco? Hele, z dotazů, který jsme nevyčerpali, je tady jedna otázka a to kolik asi tak fotek nafotíš během jednoho nebo s jedním klientem během vánočního focení? Je to velmi rozmanité. 150 až 900. 900 bylo, myslím, že loňský maximum. A odvíjí se to hodně od toho, co ti klienti chtějí a jací tak jakože obecně jsou. Že někteří klienti chtějí takové ty statické fotky, koukací do foťáku, vystřídají několik póz a všechny jsou takový jako statický. A tam je těch fotek míň, protože vyfotím to z nějaký blízky, ze střední vzdálenosti, z dálky, změníme pozici a vyfotím to teda víckrát, aby jakože když jsou tam nějaký mrknutí nebo něco, tak ať to máme. Ale potom jsou klienti, kteří chtějí strašně moc momentky. A ty momentky jsou super, děti po sobě hází baňkama, dárkama, polštářema a potom prostě fotím a fotím a fotím. A potom jich je jakože třeba těch 600 až 900 těch fotek. Nijak je netřídím, prostě jak to vyfotím, vytvořím náhledy, můj muž vyfotí náhledy, vytvoří náhledy a posíláme to těm lidem, takhle jakože prostě nevytříděný a ať si vyberou, co z toho jim tak jako cení. A ty máš teda, nemáš jakoby balíčky s pevně danýma počtama fotek, nebo jak máš vlastně nastavený tohleto? Kolik fotek si člověk vybere, tolik za to zaplatí? Minimum je 5. A vlastně, když jdou na focení v říjnu, tak je to cenově zvýhodněný, že to vychází na 2600 za těch 5 fotek a když jdou na focení v listopadu, v prosinci, tak to vychází na 3200 za těch 5. A kolik si většinou lidi tak vyberou fotek? Minulý rok byl průměr, tyjo, mám to tady někde, momentík. Jo. Ono se to nechce načíst, myslím, že 10, 11 tak nějak. Ale jakože většina lidí vybírá třeba 6, 7, 8 a pak se najdou lidi, kteří si vyberou třeba 30, 40. Takže ti to potom tak jako zvedají. A tak mi přijde, že se dělí na dvě skupiny. Ty, co si vyberou jakože málo fotek a ty, co si vyberou extrémně hodně fotek. A fotku máš za jaký příplatek? Jsi ochotná to říct? Letos si nejsem jistá, jestli jsem tam dávala 250 nebo 300 za každou navíc. A vlastně minulý rok tady vidím jakože průměrnou výši objednávky a ne jakože počet fotek, tak minulý rok to vycházelo na průměr na objednávku 4200. Takže je to takový jakože tak akorát. OK. Prosím tě, ještě se tady ptá Kenji, jak často se lidi přiobjednávají fotky navíc a jaký systém pro odevzdávání používáš? Hele, jako skoro všichni si vybírají fotky navíc. Málo kdy se stane, že by si někdo vybral jen ten základ. A to i z těch lidí, kteří mi dojdou
a říká jako, že no my jsme původně třeba k vám nechtěli, protože my každý rok jsme zvyklí si tady dělat jednu vánoční fotku rodinou a vy máte jako minimum 5, ale tak jako, že tak jsme si říkali, no tak těch 5. No a nakonec odchází a mají jich vybraných 15 třeba. Takže skoro všichni vybírají něco navíc, jakože jen málo lidí vybere ten základ. A většinou jsou to třeba focení, jakože kdy hodně pláčou děti a už jako nevíme co, že mají nějaký jako blbý obdobíčko, nebo že ti lidi třeba přijedou pozdě, nebo že mají hodně převlíkání, tak jakože pak je to takový, že si vyberou třeba míň, ale jsou to fakt jakože jednotky případů. A ještě jednou teda řekni, jaký systém pro odevzdávání fotek používáš, když se na to Kenji ptá. Pixin! Tak jo, pak je tady, na to jsme vlastně odpověděli, Martince. Jestli do těch PFek se ptá Lenka Benešová, dáváš logo, aby vlastně, když to lidi sdílejí, tak na těch sociálních sítích bylo jasný, od koho teda to PFko je. Nedávám ho tam, ale ono stejně většinou někdo v komentářích se zeptá, jakože to jsou krásné fotečky, kde jste byli na focení a tak. A proč tam to logo nedáváš? Nedávám ho tam, kvůli tomu, že mi přijde, že by to ti lidi brali víc jako mou reklamu, než jako dárek pro ně. OK. Tak, pak tady je Haničko, nepřemýšlíte třeba na příští rok nad nějakým workshopem ateliérového vánočního focení? Tak tady můžeš zmínit i svoje individuální konzultace, protože Hanička mi říkala, že tenhle webinář klidně dokáže natáhnout na 12 hodin, ale kdyby měla říct veškeré informace, ale že nabízí individuální konzultace, ale třeba popřemýšlí i o workshopu na příští rok. Zní to jako dobrý nápad. Takový červencový vánoční workshop zní ideálně. Já mám totiž hodně ráda Vánoce a takhle bych si jako mohla obhájit sama před sebou takový to, proč vyzdobit se na ateliéru už dřív, jo. Takže myslím si, že by to jako šlo. Doposud mě to nenapadlo, ale myslím si, že by to šlo. Jinak tady Petr Dvorský přeslechl minimální počet fotek v balíčku, tak to si říkala, že je 5, že jo? A kolik času máš na jednu rodinu na focení, se ptá Vojta, tak to jsme říkali, že je hodina, že jo, většinou. Jo, mám to vždycky po hodině, s tím, že třeba do minulého roku jsem neměla třeba ani jakože nějaký polední přestávky nebo tak. A teďka už mám teda danou polední přestávku. A vyzkoušela jsem různý ty časové možnosti od nějakých 15 minut po 2 hodiny na klienta a ta hodina se mi osvědčila tak jako nejvíc, že je to takový ten čas, kdy stihneme všechno a zároveň ty děti na nás mají nervy. Když to bylo díl, tak ty děti už někdy ztrácely trpělivost, ale rodiče zase byli takový jako, však máme ještě času dost, takže za mě hoďka ideálka. OK. Tak, pak tady chce někdo odkaz na tvůj Instagram, tak to už tady vkládám a odkaz na Facebook. To tam zrovna nejsem moc aktivní a říkám tady, jak jedu ty sociální sítě, že? Jakože ono to občas vypadá, že jako nic moc se neděje, ale já jedu teď hodně jakože spíš ty storíčka než příspěvky a tak. Vím, že se v tom musím zlepšit. Hele, vidíš to na Facebooku, tě teď taky nemůžu najít. Frekvence, neberte příklad. Moje četnost zveřejňování příspěvků je přesně taková, jaká by neměla být. Hele, jo, vidíš to. Teď jsem měla problém i já tě najít na Facebooku. Až na potřetí jsem tě konečně našla, takže vkládám odkaz i na Facebook. Tak. Tak jo, jinak tady žádný další dotazy nejsou. Kdybyste si náhodou vzpomněli na nějaký dotaz, tak já vám sem ještě připomínám svůj e-mail do chatu. Pošlete to klidně mně a já ty dotazy pro Haničku pozbírám a ať se jí neposílá jeden e-mail za druhým a ona by na ně pak hromadně odpověděla a já bych vám to předala všem. Jinak, jak jsem říkala, udělala jsem tady drobný poznámky k tomu, takže ty vám nasdílím a určitě
určitě z toho bude záznam, který pověsíme na YouTube a to, že vznikne záznam, budeme posílat newsletterem a objeví se to i na sociálních sítích. Takže jestli nikdo teda nic dalšího nemá, tak moc děkuji všem, že jste se zúčastnili. Já vám zapnu mikrofony, ať můžete Haničce poděkovat třeba osobně, nebo počkat, sakra. Jo, můžete si zapnout mikrofony, jasně, klidně si je zapněte. Já teď bych to tady hrozně rychle řešila, jak to zapnout hromadně. To nejsem administrativně a technicky úplně zdatná, takže klidně si zapněte mikrofony, můžete Hanice poděkovat osobně a já vám za kvalitní fotky určitě všem moc děkuju, že jste tady byli a moc vám držím palce, aby vám všem vánoční focení vycházelo, aby bylo podle vašich představ, měli jste úžasný klienty a Haničko, tobě strašně moc děkuju za tvůj čas. Já moc děkuju za to, jak si to zprostředkovala. Děkuju za všechny zpětné vazby, jak mi to tady naskakuje v tom sloupci vpravo, tak jsem úplně dojatá. Děkuju. Jo, prosím tě, tak ještě tady přeci jenom máme jeden dotaz, Haničko, od Markéty. Jaký objektiv na to vánoční focení používáš? Střídám 35 mm, 50 a 85. Když chci třeba jakože nějaký jenom portrétní, nějaký detailíky a tak 85. Nejčastěji 50 a když mi dojde nějaká jako fakt velká rodina, tak 35. Minulý rok byl rekord na jednu rodinu, myslím 24 lidí, co došlo do toho 28-metrového ateliérku, takže tam bylo potřeba mít ten širší. A uvidíme, jak to bude letos, protože se mi povedlo úspěšně tu 35 ztratit. Ale říkám si, že ta 50... Ježiši Kriste, to se povede, prosím tě, jak ztratit objektiv? Ale podle toho, co jsem se dívala v Lightroomu, kdy jsem ho měla naposled, tak buď jsem ho ztratila na svatbě, kdy si poslední okamžik vybavuju, že ho pokládám na takový živý půtek. A nebo jsem ho dala někam v ateliéru na tak šikovný místo, že se ztratil, anebo si třeba někdo omylem odnesl. Půjčil, ano, někdo si ho omylem půjčil. Jo, dobře. Občas si děti takhle jako půjčí v ateliéru nějakou hračku a rodiči mi potom píšou z domova, že třeba našli můj světelný meč od Fomej doma ve svý cestovní tašce, si kterou byli na focení. Takže jak se kde co. Okay. Tak jo. Káťo, prosím tě, ještě pro tebe info, nevadí, že jsi na 20 minut odběhla, bude z toho záznam, takže si to budeš moct doposlechnout, dopodívat. Tak jo, takže teď už to snad oficiálně končíme, všem přeju hezký večer a pokud jste ještě nevečeřili, tak i dobrou chuť. Tak jo, pa. Děkuju moc, ahoj. Ahoj.